Milí přátelé, pojďte na chvíli nahlédnout do našeho zábavného papoušího parku Ara Kakadu. Přišla nám vzácná návštěva Petr a David, který přišli za papouškama už po druhý, protože se jim tady moc líbilo a teď si jdou užít i s Arama. Předtím měli hlavně kakadu, hlavně tady Max se jim velmi věnoval minule. Vzpomněl si na ně, když přišli, tak okamžitě k ním přiletěl a hned věděl, že už tady jednou byli. No a teďka bude zážitek i s Arama, takže bude spousta krásných záběrů a zážitků. David Novotný, zakladatel a generální ředitel soutěže Muž roku, si přišel na zážitek z papoušky užít tentokrát Aru. Všem to doporučuji a všichni to vyzkoušejte, protože je to obrovský zážitek mít papoušky na sobě. A určitě všem doporučuji to koupit jako dárek. Je to skvělý. Děkujeme, Davide. Já myslím, že papoušci si to s váma taky moc užili. Zvlášť dneska, protože dneska je to první den, kdy se papoušci dostali ven na procházku, protože je nádherný počasí. Takže David Novotný, generální ředitel soutěže Muž roku, je první člověk, který šel s papouškama na procházku venku letos. A kdo bude ten druhý? A to je otázka, ano. A na to se zeptáme tady následujících tady dvou účastníků, kteří přišli s Davidem na zážitek. A jeden je Petr a druhý je Petr. Tak Petře. No nebude to asi Petr. Kdo bude druhý? Ano, bude to Petr. Je to neuvěřitelný, ale je to Petr. Ale teď ještě je otázka další. Který Petr? Petr B? A nebo Petr P? Petr P. Petr P, dobře. Takže já poprosím Petra P. A nebo oba? Každý jednu aru. Dobře, a nebo oba, dobře. A to teď může filmovat. Takže, David změní pozici z piráta na filmaře. Oscar kadeřník roku 2015. Oskare. Se zakladatelem Muže roku. Oskare. Tak kdo bude muž roku 2019? Bude to Oscar anebo Rio? Oskare. Pane řediteli, co se hodnotí nejvíc vlastně u těch mužů roku? Kdo z těch dvou by měl větší šanci? Tak já myslím, že větší je Oscar. Barevnější je Rio, tak já myslím, že záží, jaký kdo bude mít prolet. Aha. Rozhodne volná disciplína. Volná disciplína. No tak Oscar, ten, když mu dáme volný prolet, tak si půjčí, na co došáhne. Rio, ten zase se furt věší jak kabelka nebo jako přívěšek někde. Tak co z toho by vyhrál? Tak. Druhý místo dáme Rio, nebudeš se zlobit. Když dáš pořech, tak se zlobit. A prvního dáme Oscara. Já myslím, že Rio už je zvyklý na to, že nemá takovou pozornost jako Oscar. Jo. Oscar většinou je za celebritu. Oscar je celebrita. Je to i proto, že je to největší papoušek světa. Takže je atraktivnější, je zajímavější. A taky je mnohem víc doceněný, protože je papoušek dražší než Ara Kaninda. Přestože Ara Kaninda Rio je vzácnější, protože jich je kolem stovky na celém světě ve volné přírodě. Tady máme další trénink na Muže roku. Petr se hodlá zúčastnit Muže roku 2020 a vidíte, že se připravuje opravdu důkladně. Tak, Oskárku, pojď. Budeme střídat.
David, zakladatel muže roku, trénuje s Arama, aby nebyl pozadu za svými svěřenci. No, jsou těch pro muže roku, vyzkouší sám na sobě. Ano.